Napíchlý gumě. To dělá docela dobrý videa, když dáš nejvyšší kvalitu. To máš tak 20 minut na gigový kartě, ale dobrý videa. Ty vole. Uvidí mi prdel. To jste už tu pořádnou harddiskovou kameru, ty jsou nejlepší. Že to je fakt jako, že máš to variabilní. Vytočí tam hnedka fajn, CDčky jsou napité. Ten vypadá jako dobrý, ale kvalita je jiná. Ty na harddiskách máš 5 kg, tam budeš mít, tak tam něco vejde. To je dobrý tak. Nemáme žádného mobila s sebou, víš, ani jeden. Já mám. Máš. Vždycky musíme mít mobila, píše brejle. Co, my když takhle těžký vole najedeme na nějaký šutr. Ta pneumatika je stará. Na snadě. Tak to zkusme 1, 2. Takže teďka nejezděte daleko, bude na chvilku tma. Jo, to bylo jasný, ale tak to bylo takhle místo.